první výzkum, který jsme udělali, tak naznačil, že ty názory naší veřejnosti jsou v podstatě vlastně víceméně shodné s názory veřejnosti v těch nejvyspělejších státech, tak si myslím, že je to akorát správná doba na to začít to online soudnictví připravovat. Je třeba si uvědomit, že to bude trvat řadu let, jo, to ty průzkumy veřejného mínění jsou velice důležitý nástroj pro to, aby vlastně stát a celý všechny týmy, které to online soudnictví budou připravovat, tak aby vlastně věděli víc o tom, co lidi chtějí a co naopak nechtějí. Pro úspěch vůbec ne našeho projektu, ale zavádění online soudnictví v České republice je opravdu velice důležité začít prostě testovat, začít vyvíjet různý i malé systémy, malé aplikace. Já bych to řekl dokonce lidově, v podstatě si začít hrát a vlastně ptát se lidí, ptát se různých skupin, co na to, co si o tom myslí, co jim vyhovuje, co jim nevyhovuje a tak. Já si myslím, že prostě spousta lidí, včetně mě, budeme překvapeni. Jo? My jsme z těch velice málo našich průzkumů a testování, tak vyšly takové věci, jako, které já jsem teda už předpokládal, protože jsem se pod tímhle s tím zabýval teda i v cizině, ale vyšlo to, že třeba v podstatě velké procento občanů vůbec ani nezná, že existuje finanční arbitr, jo? Že nezná vlastně, že existuje Česká obchodní inspekce. Velké procento občanů, který znají Českou obchodní inspekci, tak se nevyzná třeba v jejich webových stránkách a tak dále. Tohle to jsou věci, které nejsou špatně. Jo, akorát protože prostě odpovídají stupni vývoje naší společnosti a stupni digitalizace. Ale je třeba, aby jsme o tom věděli a nedozvíme se to nijak jinak, než že prostě se budeme ptát a nejlepší je se ptát a přitom současně něco ukázat, aspoň něco málo. Podle Českého statistického úradu, a ty čísla jsou z minulého roka, stále ještě zhruba 20% českých domácností nemá k dispozici počítač, a přibližně 18% domácností nemá prístup k internetu, čo je viac, než si ľudia zvyčajne myslia. Takže my tu máme reálne 1/5 populácie, ktorá by z online súdnictva príliš neprofitovala. Samozrejme, že sa môžeme baviť o tom, že by mohli ísť, ja neviem, do knižnice, alebo že by im s tým online súdnym sporom mohol pomôcť advokát alebo advokátka, ale tak či tak pre nich to proste nejaká veľká pomoc nebude. A čo sa týka sociodemografickej štruktúry, tak sú to predovšetkým ľudia vo vyššom veku a ľudia s nižšími príjmami. A keď sme sa potom pozerali na sociodemografickú štruktúru ľudí, ktorí by online súdnictvo privítali, tak sa dá povedať, že tie štatisticky významné odlišnosti sa týkali opäť predovšetkým príjmovej situácie a potom pohlavia a ešte v podstate regiónu. Takže oveľa vyšší podiel fanúšikov online súdnictva nájdeme medzi mužmi, medzi ľuďmi z Prahy a medzi ľuďmi, ktorí majú vyššie príjmy. To, co by nás možná mělo zajímat v online justici, je jednak to, aby se dostávaly ty spory, které jsou reálnými spory, ale dnes se nedostávají k soudu. To znamená, aby ty, řekněme, transakční a jakékoliv jiné náklady na jejich řešení byly nižší. Pro typicky nikoliv pro toho systémového věřitele nebo žalobce, protože ten ví, ten dokáže s tím systémem pracovat. A druhá věc je, aby i v těch případech, které jsou iniciovány z té systémové strany, tak aby ta druhá strana měla co nejefektivnější možnost k tomu říct svoje, protože já nemohu vyloučit v tuhle chvíli, že prostě máme případy, kdy se druhá strana nebrání nebo se přinejmenším nebrání efektivně, ne proto, že by nebyla přesvědčená, že má k věci co říct a že by to celé mělo dopadnout jinak, než jak se to jeví, ale z nějakého důvodu to nedokáže. A to je, myslím si, druhý způsob a opět tady ta řízená negociace může být efektivní. Prostě proto, že přeci jenom je méně formální a tam i ta teoreticky slabší strana může říct, ale ono je to přece celé trochu jinak.